Matyáši, vítězství proti pražské Slávy, je to po dlouhé době vítězný zápas. Zatím je to příprava přes to, jak důležitý to je ty zápasy vyhrávat na sebevědomí. Tak každý utkání je určitě důležitý vyhrávat. Pomůže to jak do sebevědomí, tak aby jsme si věřili do dalšího zápasu. A i přesto, že ty zápasy nejsou úplně dokonalý, co bychom chtěli hrát, tak každá výhra pomůže. Dneska byl podařený vstup do toho utkání, přišlo mi, jako byste si přenesli ještě tu energii z těch zápasů proti extraligovým celkům, pak jste možná trošičku polevili, co se tam stalo? Ano, tak začátek byl, jsme nastoupili dobře, šli jsme agresivně, dali jsme dva góly a po těch dvou gólech jsme si mysleli, že to půjde samo a byli jsme na omylu, no. Pak nám dali dva góly, přestali jsme hrát a pak jsme si v kabině něco řekli a snažili jsme se dodržovat to, co jsme si řekli. Takže Slávie vyrovnala na 2-2, potom ty si ale rozdílovou brankou nás poslal zpátky do vedení, jak by si tu situaci gólovou popsal? Tak já jsem vlastně šel ze střídačky a tam jsem viděl, že Martin Kehár vyhrál osobní souboj u naší modrý a jak ho vyhrál, tak mě tam viděl na středu, tak mi tam poslal backendem a já už jsem měl jenom sám na bránu a zkoušel jsem to co nejrychleji zakončit a vyšlo to. Přípravná fáze se blíží ke konci, za 2-3 týdny začne šance liga. Jaká je tvoje pozice v týmu? Jseš tady na zkoušku nebo máš jistou pozici? Jak to s tebou vypadá? Tak jistou pozici se říct nedá. Mám tady sice podepsanou smlouvu, ale je tady spousta kluků, co může hrát, takže já jdu do každého zápasu a tréninku naplno a chci si to místo v týmu upevnit. V loňském roce si zažil, dá se říct, průlomovou sezonu v dospělém hokeji. Zejména v té druhé polovině ti to potom za Ústí nad Labem hodně padalo. Pomohlo ti to třeba do sebevědomí dostat se takhle do toho dospělého hokeje? Tak určitě mi to pomohlo. Tam jsem dostal hodně prostoru v té druhé části a jsem za to ohromně rád, protože mi to vyšlo a asi kdyby mi to nevyšlo, tak tady dneska nejsem. Jaký si do té nové sezony dáváš cíle, ať už ty osobní nebo ty týmový? Tak týmový určitě postup do extraligy a osobní jsou tak důležitý, spíš abych pomohl tomu týmu do té extraligy.